Ale tak ty prej zapíš dneska řidičák, jo? Ale já to nechci. To je jasný čurák, jeden vydlážděnej, vole. Je to čurák, no. Ale to skurvený kelt, vole. Jo, vole. Proč kelt, vole, Otevři to, vole, jste neviděl? Jdem ven. Jste neviděl Jirku Káru. Nebo jdeme si, vole. Mám to natlakovat. Jdeme, tam to natlakujeme. Počkej, no, já to zaberou místa, vole, ale. Ukaž tu kartu. Tam zaberou místa, vole. Ne, vole, my nejdem, vole. Budem tady, vole. Tak to nebudeš čákat na to. Ale jo, ser. Jdem ven. Ne, vole. Tak tady. Tady nám zaberou místa, to. Ukaž tu kartu. Co to je, dive? Ukaž tu kartu. Kamaráde, po roce. Jo, zase, že mu vydrží 24 dní, vole, mu dávám. O den víc. O den víc, vole. Já to nebouchnu. Oj. Chceš ho polejt, Ty vole, jak ho topí, čuráku vydlážděnej, vole. Jdi s tím do prdele, veď to budeš špinavý. Jo, utop každý. Vyhol, vole. Utop ho. Volej ho, ne? Bernie, hoď si ho do toho. A se nevejde, vole. Hoď si ho tam, jako zlom. No, do piva, ty vole. Tak ho zlom, to je dobrý nápad. No a z koníčka, vole. Dej, pocákej mi ho, vole. Ale já bys neřekl, Ty vole, cák, je tam, vole. Je tam, je pokřtěnej, vole. Čuráci vydlážděný, vole. Je tam. Joši. Hoši, jdem, vole. Dej záběr, vole. Tak je to všichni tři uděláte, vole. My to uděláme, vole. My to letos uděláme. A zdár? Na Excel. Se musí vychutnávat. Je plzeňský.